Tak, ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem si pro vás připravila takovou mou jarní make-up rutinu. Make-up, který si dělám vlastně každý den, ale berte to s rezervou, protože něco jsem tam přidala, jinak by to byla velká nuda. On na mateřské make-up je docela velká nuda, protože je to většinou všecko rychlý, jednoduchý, žádný velký nánosy make-upu, žádný velký stínování, vlastně nic, rty skoro vlastně vůbec, protože usvědomujete pořád jenom dítě, že jo. Takže pokud chcete vidět, jak jsem vytvořila tenhle ten make-up, tak se dívejte. Jako první začínám tím, že si vyčistím make-up. Jako první začínám tím, že si vyčistím pleť, a to opravdu důkladně. Mám tady tamponky z Marionaldu, které si beru, používám je často a jsou moje oblíbené. No a pak samozřejmě nemůže chybět moje milovaná růžová voda od Purity Vision, protože tohle je úplně miláček, krásně vám to sklidní pleť, i když má to třeba citlivou pleť, dodají energii, rozzáří, krásně vyčistí, je to opravdu pro mě každodenní společník ráno i večer. Tak, dneska to budu dělat tak, že se to nastříkám na tamponek. Třeba přiložím i na oči, protože někdy je mývám po náročné noci takové jako oteklé a opuchlé a červené, takže tím si takhle sklidním pleť a oči, takže takhle si sklidním oči. No a druhou stranou tamponku tam nastříkám taky trošku a tím si teda udělám pleť. Vyčistím. Žádné výrazné venčí se ti tam nejsou, takže je to dobrý. Tak, co si beru potom? Já teďka jsem se naučila používat sérum, tady tohleto od Nourish, už jsem ho ukazovala taky v oblíbencích. Je to Nourish Relax hydratační sérum s peptidy, sklidňující, z levandulí, se zázvorem, a tohleto sérum mi maximálně vyhovuje, takže aplikuju trošku. A je super v tom, já mám ráda teda pod make-up, protože se i nestřebává, nemusíte čekat strašně dlouho, než se přípravek střebá. No, je strašně příjemný tohleto. Tohleto pak úplně. Výborná záležitost. No a serum mám hned střebaný, takže to je tak super. Tak dál budu používat můj milovaný, oblíbený produkt, a to je BBčko od Bioderma. Je to taky úplně můj miláček, já se k ní vracím pokorně pořád, vlastně každé jaro, léto. A je to fakt nejlepší BBčko, jaký jsem kdy zkusila. Takže tohle to dneska použiju. A zase stačí úplně malinka to dát, takový děbek, kubeček, a lehce teda sjednotíme pleť. A všechno dělám do kanál. Takže není nutnost používat ještě vlastně ochranný krém, který má taky ochranný faktor. Já většinou používám Pisbin ochranný faktor 30 teďka, ale tady ta Bioderma má, jak říkám, 30, takže je to pro mě úplně dostačující a je to úplně super. Tak, další věc, korektor. Ten musím dennodenně používat. Korektor Affiniton. Já většinou na zapracování korektoru používám od Real Techniques houbičku, ale dneska jdu prstama. Nový štětec od Umi. Kupovala jsem ho v drogerii Teta a stál mě asi 59 korun. A jako je fajn, mám tady pudr od Maybelline Fit Me, další můj velice oblíbený produkt. Mám v odstínu 125 New Tash. No a jenom opravdu lehonce pod očima zapudruju. No a i ty oční víčka.
kapivou pudru a teďka budu nenanášet tvářenku. Mám tady tvářenku od Freedom. Je to Banish od Stín. Trošku. Ať máme zdravou barvu. Dál použiju balzám na rty Lip Butter od Balay. Tohle to je můj taky hodně oblíbený přípravek, ale někdy mám problém v tom, že se mi to blbě otvírá, pak jsem celá ulepená a mám to všude, takže jako to vypadá. Určitě to znáte. Já dám opravdu pořádnou vrstvu, ale pak nesmíte nikoho líbat. Takže to by byl takový pleťový základ, já tam potom ještě ťupnu rozjasňovač, ale to až úplně nakonec. Teďka jdu na oči, opravím si obočí. Tak, obočí si vyčešu. No a používám můj oblíbený zase přípravek Make Me Brow od Essence. Tak teď si beru paletku od Sliku, Also Special, a ta vypadá teda takto, určitě ji taky znáte. A použiju tady tu světle růžovou. A jak říkám, vezmu to zase prstem. No a ještě už tady ten druhý stín, takový dohnědá, taková teplá hnědá, pěkná barvička. A větším štětcem od 5 Lovely Hair rozmažu P02, jenom jestli se ještě vůbec vyrábí, protože už mám strašně, strašně dlouho. Tak, takhle nějak by to mohlo vypadat. A já jdu na řesenku. Mám tady řesenku, kterou jsem ukazovala v oblíbencích za duben. Dreamweave Lash Extension. Úplně za mě super řesenka, kterou teďka jedu každý den, takže ji použiju. No a jdeme na rty. Někdy nechávám takhle úplně jako jenom s balzámem a někdy vyplním jenom konturkou. Mám tady nejčastěji konturky, nebo nejčastěji používám konturky od Essence. Tady ty klasické za asi 30 korun. Od Rimmelu, 200 It's Keeper, It's a Keeper, The Only One, nevím, jestli to je ten, ten název rtěnky, ale od Stíny to určitě 200. Takový balení. Ten stín je úplně božský. Krásná pigmentace rtěnky. Je super. Teď jsem ještě zvykla nanesit trošku rozjasňovače. Mám tady od Nourish Golden Glow Face Shimmer, který taky už jsem ukazovala v oblíbencích. Používám to pořád, protože mě to krásně dodá zdravou barvu jako slunečních paprsků. A strašně se mi prostě líbí ten výsledný efekt.
takže je to vlastně takový krásný krémový. Máme dneska hotovo. Já doufám, že se vám taková moje jarní make-up rutina líbila. Pokud ano, tak budu ráda potěšit mě. Já vás těším do dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj! Fast enough, she can fly away. You gotta make a decision. Leave tonight or let die this way.